Dobrý den, dámy a pánové. Jedno z posledních videí, které nás čeká, specialitka, kterou pravděpodobně nevyužijete úplně u každého videa, ale může se hodit, a to je jednak klíčování, druhak animování. To jsou dvě záležitosti, které jsou poměrně specifické. V profesionálních softwarech se za ně platí obrovské peníze a je to velmi náročný proces, pokud se to má udělat opravdu velmi precizně. Ale jak klíčování, tak animování jsou věci, které se v té základní podobě v iMovie dají dělat velice, velice jednoduše. Co je to klíčování? Klíčování je situace, kdy chceme zprůhlednit pozadí jednoho záběru proto, aby jsme za něj dali pozadí jiné. Pravděpodobně pro vás asi nejběžněji tohle je věc, kterou znáte z předpovědi počasí. Což znamená, moderátor stojí ve studiu, kde za ním je obrovská zelená plocha, protože zelená barva je na klíčování úplně nejlepší, protože na lidském organismu typicky nic zeleného není. A software vezme z obrazu všechno, co je zelené, to zprůhlední, a za něj do další vrstvy promítnete tu předpověď počasí, ty interaktivní mapy a tak dále. A takovýchto virtuálních studií se dělá celá řada, volební výsledky, sportovní přenosy a podobně. My si to ukážeme například v situaci, která je poměrně běžná. Představte si, že potřebujete do videa vložit logo a bohužel to logo nemáte správně připravené. Pokud by to logo bylo dobře připravené, což znamená bylo ve formátu PNG a mělo průhledné pozadí, tak tím, že ho vložíte do iMovie, tak se automaticky použije to průhledné pozadí a nemusíte řešit nic. Bohužel situace je většinou taková, že loga si někde bereme z webu nebo podobně a mají nějaké pozadí, může to být velmi nepříjemné. Takže my si tady ukážeme situaci, kdy naštěstí teda máme logo na zeleném pozadí. Já tady mám připravenou verzi svého loga se zeleným pozadím a chtěl bych jí dát jako takový podpis na konec videa. Takže jsem si tady připravil jedno z pozadí, kterému se říká industriální. Vezmu tady to logo s tím zeleným pozadím, dám ho do vrstvy nad. Takhle si to tady trošičku zase nazoomujeme, ať to dobře vidíme. Nastavíme, aby byly obě dvě ty věci stejně dlouhé. A v tomhle okamžiku nám ta horní vrstva s tím logem překrývá tu vrstvu pod tím. Takže já si tady kliknu na nastavení toho překrytí a řeknu, že místo prostřihu použiju barevné klíčování a nic se nestalo, protože nemám vybraný ten správný klip. Takže ještě jednou, vybrat, ano, barevné klíčování, ano. A v tomhle okamžiku vidíte, že zmizelo to zelené pozadí a vidím ten industriální podklad. Když bych to vrátil zpátky na prostřih, tak vidíte, že je to překryté. V okamžiku, kdy řeknu barevné klíčování, tak on se snaží rozpoznat zelenou nebo modrou barvu a ty zprůhlední podle toho, co najde. Pokud bychom měli problém, tak tady můžeme začistit tím, že buď zmenšíme tu oblast, která se má použít, tím, že ji takhle chytneme za rohy a tím se automaticky zprůhlední všechno, co je mimo. Případně bychom pro začištění mohli tady použít gumu, pokud bychom potřebovali ještě někde něco dočistit. Potvrdíme a je to tady. Zároveň si všimněte, že to moje logo, které jsem tam vložil, se animuje. Je to tak, že pokud vložíte do iMovie jakoukoliv fotografii, já vám to tady můžu ukázat v tom našem projektu, což znamená, najdeme si tady nějakou fotografii, tady je, tak vidíte, že iMovie na ní automaticky nasadí animaci. Těm animacím se říká Ken Burns efekt. Ken Burns byl kameraman BBC, který dostal dokonce Oscara za dokument o první světové válce, v kterém právě používal ten efekt najíždění, odjíždění, různého švenkování přes fotografie, aby to nebyla nuda, aby jsme neměli jenom statické obrázky. To samé dělá Apple. Takže já, když si tady vyberu ten obrázek, tak kromě toho, že můžu nastavit tu průhlednost, protože jsem v tom
v té horní vrstvě, tak tady mám nastavení ořezu a vidíte, že kromě varianty přizpůsobit, kdy se vlastně jenom vloží ten obrázek, případně oříznout, kdy vlastně ten obrázek se zvětší tak, aby byl přes celou plochu, tak je tady ta varianta Ken Burns, kde já definuji začátek a konec. Což znamená, řeknu, jak to vypadá na začátku klipu, jak to vypadá na konci klipu a on mi naanimuje ten pohyb mezi tím. Takže typicky, kdybych chtěl dělat najíždění, tak řeknu, že v konci bude to okno takhle malé, bude to detail na to logo a na začátku, což se přepnu, je to takhle celý obraz. Takže teď, když si to potvrdím a vyzkouším, tak jsem si udělal najíždění na to logo. Vidíte to, jak to pěkně najíždí. Nebo ten Ken Burns efekt můžu využít k tomu, že budu přejíždět kamerou. Že si i ten začátek zmenším a řeknu, že na začátku budu začínat tady a na konci ten záběr bude stejně velký, já si ho takhle zvětším. Tak. Ale bude posunutý, takže teď budu přejíždět kamerou přes to logo. A tady vidíte, že jsem si udělal animaci přejezdu toho loga. A pomocí těchto dvou velice jednoduchých klíčových bodů, což znamená nastavuju jenom začátek a konec, já dokážu rozanimovat prakticky cokoliv. Což znamená, můžu to použít na text, který jsem si udělal, může mi tam projet titulek. Nebo a to můžu použít na fotografii, což jsme viděli tady v případě toho kráteru, tady. Když se podívám zase na to nastavení, tak vidím, že začínáme v tom celku a najíždíme na detail. Já bych ten detail mohl udělat ještě o trošičku intenzivnější a trošičku si ho kompozičně srovnat. A mám tam ten nájezd. Dokonce ten Ken Burns efekt můžeme používat i na videa. Ale tam je potřeba dávat pozor, protože pokud já samozřejmě zoomuju nebo vyřezávám něco z toho videa, tak zmenšuji jeho rozlišení. U fotografií to většinou nevadí, protože fotografie mají větší rozlišení, než co potřebujeme pro video. Takže tím ořezem vlastně pořád dostávám dostatek obrazové informace, dostatek bodů. U videa, když hodně zazoomuji, tak to může být problém. Tady může být výhodou to, že když budete třeba natáčet ve 4K a výsledek budete používat jenom ve Full HD, které má čtvrtinové rozlišení, tak tím vlastně získáváte prostor na nějaké základní zoomování. Ne moc, ale přece jenom trošičku jo. No a tohle je obrovská výhoda, protože iMovie nám obě dvě ty věci, což znamená klíčování i animování, nabízí sice v té nejzákladnější podobě, což znamená, zprůhledňují se jenom zelená a modrá a animují se jenom začátek a konec, ale je to strašně jednoduché nastavit. V profesionálním prostředí, jako je například Final Cut, samozřejmě můžete pracovat výrazně přesněji, máte výrazně víc kreativních možností, ale za cenu extrémního nárůstu časové náročnosti. Takže iMovie se přidrželo toho jednoduchého postupu a za mě udělalo velmi dobře. Přátelé, už máme skoro hotovo, poslední, co nám zbývá, je efektování.